Martin, máme za sebou úspěšný start do sezóny, vítězství 2-1 na Bohemce. My jsme se bavili před tím zápasem, že ten zápas pro tebe bude speciální, vzhledem tomu, že jsi odchovanec, tak jak jsi ho prožíval? Tak prožíval jsem ho hezky a skončil to se šťastným koncem pro nás, že jsme získali 3 body a dál se je zbytečný jako babrat v tom, co se dělo jako okolo toho všeho, takže pro mě cennější, jsem dal gola a získali jsme 3 body. Pro naše preview před tímhle zápasem si říkal, že si nejsi jistý, jestli budeš slavit gol v případě, že bys ho dal. Já jsem viděl tam zdviženou ruku bezprostředně po tom, co si míč poslal do sítě, takže převážily emoce v tu chvíli, než vlastně to, že jsi odchovanec týmu. No tak jako když jsem ten gol dal, tak jako je logický, že se hráč zaraduje, ale pak jsem si asi uvědomil, že by to nebylo místný jako tady v Jolíčku, ale stejně lidi na mě pískali ze všech stran, takže to je jedno, jestli bych se radoval nebo neradoval, takže asi tak to shrnu. Jak jsi prožíval to pískání z tribun zelenobílejch? Tak mrzí mě to víc na straně Bohemky, protože jsem tady něco odvéd a... Vládíku, nech to! A nebyl jsem tady sezonu, byl jsem tady jakoby od mládeže až po Ačko, takže... Ale jako v klidu, já to beru a každý má názor jinačí, člověk je jinačí a já mu to brát nebudu a samozřejmě v klidu budu spát a nebudu si s toho dělat hlavu. Bohemka se dneska prezentovala hodně aktivní, důraznou hrou, tak jako to je vždycky. Čekali jste to nebo překvapila vás něčím, protože třeba zejména ze začátku ten jejich tlak byl docela solidní? Jo, tak střelili břevno, jako doopravdy byli vždycky u odražených balonů dřív a potrápili nás, no. Pepo, jak dramatický to dneska bylo? Jo, to konec byl určitě dramatický. Myslím si, že škoda, že jsme dostali hnedka ten gol na 2-1. Jinak si myslím, že to mě pod kontrolou a kdyby jsme ho nedostali, mohlo to by skončit třeba 3-4-0. Takhle jsme se ještě strachovali. Ty se strefil docela akrobaticky při té vítězné trefě, jak jsi to viděl, tu akci? Tak dlouhý balón, já jsem viděl, že tam je za mnou ještě Lafy, tak jsem si odskočil, ten mi to krásně přiklepnul a já už jsem to jenom trefil. V minulý sezóně se stal králem střelců, teďka už v prvním zápase první gol, tak na kolika to zakončíš? Doufám, že na 18 jako minule, ale nechci tipovat. Já jsem rád, že jsem pomohl tomu týmu a že doufám, že mi to tam bude padat takhle jako v tu minulou. Čekali jste, že na vás Bohemka dneska takhle vlítne, protože důrazně napadala, ta tvrdost je pro tenhle tým typická. Překvapila vás něčím Bohemka? Nemyslím si, oni hráli tu klasickou, prostě dlouhý balón a do soubojů. Což je fotbal takový, který nám moc nevyhovuje, ale myslím si, že jsme se s tím vypořádali, že my jsme taky hráli tvrdě. A myslím si, že jsme i dneska byli ten tvrdší týmy, ale máme 3 body. Ten zápas dnešní a ten v Estonsku dělí vážně jenom několik desítek hodin. Pocitovali jste nějakou únavu nebo cítili jste to v nohách, že jste odehráli v podstatě jenom před pár dny tu odvetu? No, myslím si, že to je jenom dobře, že to tělo se na to zvyká rychle a dobře se regeneruje a myslím, že jsme s tím problém neměli, že kluci se cítili dobře, já jsem měl takový volno delší, takže já jsem se cítil úplně dobře.